Ahoj, toto je Martin, zakladatel Živiny a zároveň můj manžel. Markéta je moje manželka, která přišla s myšlenkou šířit skvělý a zdravý jídlo, který děláme v Živině. Souhlasím. Martine, řekni nám, o čem je Živina, je proč vlastně Živina vznikla? Já jsem vždycky miloval skvělý jídlo a to jsem si doma rád vařil. A v období pandemie jsme se přestěhovali na několik měsíců na Moravu, kde nám chybělo spoustu potravin, které tady jíme, takže jsme začali vařit daleko častěji a všechno se tam tak začalo nabalovat, až z toho vznikla vlastně Živina. Přesně tak. Já ještě teda doplním, že my jsme hodně aktivními rodiči, hodně s dětmi sportujeme, snažíme se být hodně v přírodě, na horách a vlastně díky Živina tedy těm našim produktům, které vychází z nějakých našich potřeb, si vlastně můžeme dovolit dobré a kvalitní, ale zároveň taky to zdravé jídlo i tam, kde normálně ten přísun toho jídla takové jako není. Martine, já myslím, že spoustu lidí bude určitě zajímat, jak vypadá taková výroba potravin, kde sídlíme, kdo tam pracuje. Tak výrobu máme v Přerově na Moravě. Výrobu tam má na starosti tvoje sestra Renata, která je zároveň vlastně spoluzakladatelkou Živiny. A už jsme se tam rozrostli na 18 lidí a tam to vyrábíme. Market, jaký dobroty bys divákům doporučila? Tak já osobně, kdybych po Živině šáhla poprvé, tak bych určitě si vzala do ruky tento fermentovaný salát kimči, který vlastně Martin už fermentoval v době, kdy jsme se poznali, už je to vlastně nějakých 8 let. Super záležitost, která nesmí chybět u nás v ledničce a jezdí s náma na všechny naše dovolené. Obsahuje tam spoustu probiotik, takže je to zdravý i pro střevo a pro imunitu. A skvěle to chutná. Potvrzuju. Co bych ještě ráda zmínila, nebo určitě zmínila, jsou různé druhy nakládané zeleniny. My s Martinem rádi vaříme ze sezónní zeleniny a typickým příkladem jsou právě tyhle ty nakládačky, které jednou vyrostou my je potom naložíme právě na celou tu zimu. Tohle je teda zase tradiční receptura naší babičky z Moravy. Je to bez nějakých umělých sladidel a konzervantů. Skvěle se hodí ke každému jídlu. Ještě bych doporučil určitě naše základy na asijskou kuchyni. Já bych je doporučila 100%. Martin jistě potvrdí, že nejsem žádná profi kuchařka, já ráda suroviny nakupuju, ráda je připravím, ale s tím dochucením jídla už mám problém, na to volá Martina. Nicméně díky těmto karipastám, různým omáčkám, se kterým připravíte třeba pataj nudle, máte to jídlo opravdu připravené za pár minut a skvěle to chutná. Já jsem na ně hrozně pyšnej, protože jsme připravili s šéfkuchařem Štěpánem Návratem a vlastně všechny ty omáčky děláme z čerstvých surovin u nás v Přerově, takže to není žádný dovoz a je to skvělý produkt. A pokud nějaké naše produkty ochutnáte, budeme rádi, když nám dáte určitě zpětnou vazbu, jak už e-mailem nebo přímo na našich stránkách www.živina.cz, kde přímo u konkrétních produktů můžete napsat jejich hodnocení. My tam reagujeme v podstatě denně, já i Martin, takže nám určitě napište, jak vám to chutnalo. Díky. Ahoj.